Ahoj, já jsem Josef Průša a chtěl bych vám představit naši novou vylepšenou Průša i3 Mark II. Jedna z hlavních změn je vyhřívaná podložka, která teďka má o 31% větší tiskovou plochu, vlastně 25x21 cm. Je speciální v tom, že je i zónová, takže střed topí stejně, ale rohy topí víc, takže to kompenzuje tu teplnou ztrátu. Klasická podložka může mít 18 stupňů rozdíl mezi středem a rohem, tady to není. Bylo to vyvinutý za pomocí termokamery, několik iterací, funguje to velice dobře. Další věc je, že je plně přišroubovaná do tiskárny, protože máme plnou autokalibraci, nejenom náklon, ale i prohnutí té podložky, takže není zapotřebí řešit vůbec nic. Tady je vlastně sonda, která je u trysky, která se o tohle to stará. Další obrovskou výhodou je bezúdržbová tisková plocha. Používá se speciální polymer, který vydrží až 300 stupňů. Když do toho zajedete zahřátou tryskou, tak se neprotrhne ani špachtlí, ani nožem, když sundáváte objekty. Když objekt schladne, tak se automaticky oddělí. Máme vystužený rám, kde vlastně tady na zdroji máme spojený s osou Y, tím pádem sám o sobě je ta konstrukce pevnější. Trošku jsme omezili stahovací zepásky, takže všechny koncové spínače jsou přidělány přímo na součástkách, plus samozřejmě ten zetový je ta indukční sonda. Další věc, používáme plnou E3D V6 trysku, takže jsme se zbavili teflonové hadičky, která šla až do toho bloku, a hlavně máme maximální teplotu 300 stupňů, což nám umožňuje tisnout materiál, jako je polykarbonát. Jedna z posledních věcí, asi nejzajímavějších, kdybychom neměli jít úplně do detailu, jsou speciální trapézový tyče nebo speciální osa Z, kde je speciální to, že ty tyče jsou přímo jako hřídel motoru. Máme tady takové krytky, aby se tam nedostával borda a nečistoty, ale je přímo vidět, že ten trapéz jde až do toho motoru. Takže tam není žádná spojka, která by mohla vnášet nějaké nepřesnosti nebo házet s tou osou během toho samotného tisku. Tam máme taky vylepšené chlazení toho tisknutého modelu, a to je asi z těch hlavních věcí všechno. Ještě jednou děkuji za vaši pozornost, tady to byla Průša i3 Mark II a budu se těšit, až se na ní podíváte u nás na webu.